Dnes jsme zavítali do Lužic za starostou Tomášem Kláskem a chceme se zeptat, co nového v Lužicích se událo minulý měsíc. V minulých několika týdnech jsme v Lužicích věnovali pozornost dokončení některých investičních akcí, které jsme tady měli rozpracované a které se teď s koncem podzimu a začátkem zimy finalizují a dokončují. Jedná se především o několik let odkládanou rekonstrukci komunikace u hřbitova, kde dochází k pokládce pevného povrchu, zámkové dlažby a komunikace, která propojí ulici Záhumení Šeříkova, bude do konce listopadu, možná začátku prosince, hotová a předána do užívání. Mám z toho radost, že se tato akce podařila. Dále vedeme ze společnosti Grossbecker, s kterou jednáme o prodeji pozemků v bezprostředním sousedství jejich areálu, tak, abychom tyto finanční prostředky mohli následně využít. Samozřejmě s tím souvisí jeden velký problém, který celá tato transakce obnáší, a to je bytový dům, který se v této lokalitě nachází a který je z části obsazen nájemníky, takže řešíme i tuhle tu záležitost. To je z nějaké vypořádání těch nájemních vztahů, které tam dneska k těm bytovým jednotkám jsou. Pane starosto, mohl byste našim občanům vysvětlit jednu informaci, která koluje momentálně po Lužicích, a to je Sokolovna? Ano, zaznamenal jsem kolem Sokolovny několik v uvozovkách zaručených informací, které po obci různě kolují. Od roku 2017 je Sokolovna v majetku obce. Obec v součinnosti s tělocvičnou jednotou Sokol momentálně podala žádost o dotaci na rekonstrukci Sokolovny a v podmínkách té dotace bylo organizace, která tu Sokolovnu využívá bez ohledu na to, komu ta Sokolovna patří. Sokolovna je v majetku obce, bude v majetku obce, Sokol žádal o dotaci, protože to vyžadovaly podmínky toho dotačního titulu. Takže to je celá pravda a celá realita kolem Lužické Sokolovny. A máme tady další dotaz. Lidé se ptají, co bude z objektu bývalých školních dílen. Protože školní dílny byly letos přestěhovány na začátku školního roku do nových prostor v základní škole. Zatím nebylo úplně přesně rozhodnuto, co s tím objektem dál. Ten objekt vykazuje nemalé technické vady. To rozhodnutí by mělo padnout v průběhu příštího roku. V tomto okamžiku to budeme skutečně využívat jako objekt takový skladový pro potřeby obce, které vyplynou v průběhu roku, a definitivní rozhodnutí padne během toho roku příštího. Tak to byl pan starosta Tomáš Klásek z Lužic. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, neváhejte nám napsat na Facebook nebo poslat e-mail a my vám tyto dotazy v příštím díle zodpovíme.